pohled k tomu historickému ležení vojenského tábora z první světové války, protože tam jste měli možnost vidět tenhle ten dvouplošník, který teď odstartoval. A před náma je shlídnutí ukázky klasického leteckého souboje z první světové války, který bude doprovázený palbou, střelbou, výbuchy. Honit se budou, jeden druhýho sestřelí potom. Ten kouř, který jde teď z toho historického tábora, bude pravděpodobně z nákladního auta, který se snad povedlo nastartovat. To auto má za sebou zapřažený kanón. Ten kouřník se ho bude snažit bombardovat, toho nákladňák asi kanón. Ale jenom v tom případě, že ten nákladňák se bude nastartovat. Takže tady jsme se vrátili vlastně do období první světové války. A jestli bych řekl, že jsme tam byli předtím. Ne, teď jsme se vrátili. Jsme byli úplně někde jinde, ta hlavička nám ukázala úplně všechno, teď jsme se vrátili. Jak pardon jo, ty šály, které vlajou tomu dvouplošníku takhle mezi těma, no tak to jsou šály bohužel v barvě Sparty Praha, bohužel. Jinak jestli jste si chvíli, dámy a pánové, a byli jste se podívat tam u těch stanů, jste viděli, vyrábí tyto letouny a dělá všechno možné pro to, aby vyrobila vlastně repliky těchto letajících strojů, tak nějak, aby vám přiblížila, jak to v té první světové válce vypadalo. Jestli jste tam viděli, tam mají prostřeno nádherný čajový servis. Je to tak, byl jsem se podíval. Včera ta lahev Tulamurky byla ještě plná, dneska je poloviční. Ještě dneska nepřišli na to, že by mohli něco rozlejt, ale doufám, že na to přijde. Tak nákladňák nám krásně přejíždí, vidíte ten kanón. Jinak nákladňák, který za chviličku bude stejně jako včera na cucky. Jinak kdyby náhodou někdo měl zájem o tento letoun, firma vám ho vyrobí, je to anglická firma, která má teda základy nebo tak nějak veškerý v České republice. Vyrábí tuhle ty letadla, tak ho vyrábí. Nebo jako maketa. Tu maketu jste mohli třeba vidět loni.